Ahoj, já jsem Honza Notný z FG Forest. Ahoj, já jsem Petr Freshman z Nativery a Fenix. Dneska máme speciální díl, který nahráváme přímo na NBU a podařilo se nám získat členy vítězného týmu ze soutěže Locket Shields, říkám to doufám správně, Radima Ošťádala a Dana Bage. A já bych vás, kluci, možná na začátek požádal, jestli byste mohli říct něco málo o sobě, třeba jakou roli v tom týmu jste měli a pak bychom pronikli trošku do detailů té soutěže, protože to mě strašně zajímá. Tak, ahoj, já jsem Radim Ošťádal. V rámci toho cvičení jsem byl v podstatě vedoucím toho modrého týmu a plnil jsem hlavně tu koordinační část a komunikaci, potom reporting směrem k koordinačnímu orgánu v rámci toho cvičení. Ahoj, já jsem Dan Bage a v rámci toho cvičení Lock Shields jsem měl na starosti strategickou část toho cvičení, která je komplementární k té technické části, kde to měl na starosti už zmíněný Radim. Možná na začátek mohli byste nám říct nebo popsat, jak takovýhle soutěže probíhají, takový ty modrý. Co to je i možná vůbec za soutěž a pak k tomu. Přesně tak. Tak, v podstatě ten Lock Shield je cvičení, které pořádá Center of Excellence v Tallinnu. Je to, běží to pod NATem. Účastní se většina evropských států, ale bylo tam i Amerika. Celkem každý stát vytvořil jeden tým a celkem se účastnilo v podstatě 20 států. Je to cvičení, ve kterém proti sobě stojí červený tým, což jsou útočníci, potom ty jednotlivé modré týmy z těch států a ten modrý tým brání nějakou infrastrukturu, za kterou je zodpovědný proti útokům, které v reálném čase probíhají. No a jak se vybírají ty modrý a červený týmy, nebo jakým způsobem? Tak ten červený tým je v podstatě, ten dávají dohromady ti organizátoři, jsou to většinou penetrační testři nebo lidí, kteří jsou třeba v rámci některých států zodpovědní za active defense. To znamená, jsou to opravdu lidi, kteří ty útoky mají v popisu své každodenní práce. Co se týče těch modrých týmů, tak tam každý stát, který se toho cvičení získá jeden slot a ten tým už si postaví jakoby v rámci toho státu sám. A jak jsou velký ty týmy? Tak, může to být jakoby tak od 15 až po 60-70 lidí. Tam fakt někdo takhle měl? Ano, bylo tam několik týmů, kteří měli přes 60 lidí. V rámci České republiky to bylo 36. Jak probíhá přesně ta soutěž? My jsme teda byli v roli toho modrého týmu. Dostali jsme na začátek nějaký scénář. Ten scénář byl, že jsme tým rychlé reakce, který byl poslán na vojenskou leteckou základnu fiktivního státu Verilie a na kterou probíhali na tu leteckou základnu probíhali posledních několik hodin kybernetické útoky. My jsme tam byli posláni, abychom v podstatě zjistili, jak to tam vypadá, co už bylo kompromitováno, zabezpečili tu infrastrukturu, řešili ty incidenty, které se tam staly a v podstatě poskytli nějaké situační reporty právě, dejme tomu, nebo skupině, která by v rámci České republiky mohla být třeba Bezpečnostní rada státu, aby se mohla nějakým způsobem exekutivně rozhodovat, jak dál postupovat. A délka toho cvičení nebo té soutěže? Tak, samotné cvičení je v podstatě 2 celé dny, ale ta příprava je samozřejmě jakoby mnohem delší. To znamená, my, nebo ta infrastruktura té letecké základny, bylo tam 130 virtuálních strojů,
přes klasické servery, koncové stanice pro uživatele, byly tam segmenty pro řízení rozvodu elektrické energie v rámci té základny, byl tam průmyslový systém, který řídil čerpání paliva nebo doplňování paliva do letadel, byl tam systém, který se používal na pilotování dronů. To znamená, byla to opravdu hodně velká a komplexní infrastruktura. My jsme týden předtím, než to cvičení samotné začalo, tak jsme měli 2 dny na to, abychom se s tou infrastrukturou v podstatě nějakým způsobem seznámili. Už jsme mohli hledat nějaké zranitelnosti, nebo zjišťovali jsme, jaké jsou tam zranitelnosti, jaké tam můžou být potenciální problémy. Obecně ta infrastruktura je v katastrofickém stavu. V podstatě cokoliv, co si dokážete představit od defaultních hesel, konfigurací, služby, které tam nemají co dělat, může tam být nainstalovaný malware, je tam třeba i pochybnost o důvěryhodnosti jednoho z administrátorů, který tam mohl úmyslně udělat něco špatně, to znamená špatně nakonfigurovaný firewall, to znamená, my jsme se s tím nějakým způsobem seznámili, dívali jsme se, jak by se tam ti útočníci mohli dostat, a začali jsme si připravovat nějakým způsobem tu obranu tady na tohle. Je potřeba si všechno tohle zautomatizovat, protože ve chvíli, kdy přijde to samotné cvičení, tak když tam uděláme jakékoliv změny předtím, všechno se revertne do původního stavu a začíná se od nuly a máme první půl hodinu, kdy ještě neprobíhají ty útoky toho červeného týmu na to, abychom nasadili všechno, co jsme si připravili. Mm-hmm. A to složení našeho týmu, to byli kompletně technici, nebo tam byly i jiný profese, protože tam byla ta komunikační část. Tak teď nadhazuju Danovi. Díky. No teda, jak říkal Radim, popisal tu technickou část, tak k ní jsou v podstatě dvě další standardní části toho technického cvičení, nebo ty technické části je mediálně komunikačně právní část, kdy to, že podnikáte nějakou obranu, nějaký infrastruktury nebo případně podnikáte nějaký další akce po technické stránce je jedna věc, ale vy zároveň musíte vyhodnocovat i jestli to je právně správně. Co tím myslím je to, že my musíme, protože simulujeme státního aktéra a to, že vyřešíte nějaký kybernetický útok, neznamená, že tím se skončili. Dochází tam v podstatě k eskalaci na úroveň bezpečnostní rady státu třeba simulovanou a vy musíte vyhodnotit, jestli ten konkrétní útok na tu vaši infrastrukturu třeba překročil nějakou mez danou mezinárodním právem, jestli se to dá považovat za využití nebo použití síly, což vám potom uvolňuje ruce v nějakých protiopatřeních třeba. Takže to je ta právní část, kdy vy se vyjadřujete nebo na základě toho, co se děje během toho cvičení. To musíte neustále analyzovat a v podstatě aplikovat mezinárodní právo na to konkrétní cvičení, na ty události tam. To se může zdát jako možná lehce banální, nicméně není tomu tak, neboť to mezinárodní právo váleční o IHL tak je v podstatě velmi starý, desítky až stovky let v některých případech, některé protokoly nebo dodatky a absolutně nezohledňuje v podstatě jakoby kyberprostor. Takže teď v podstatě se nacházíme v situaci, kdy máme nějaký právní rámec, který je funkční už mnoho dekád, v některých případech staletí, pro konvenční konflikty nebo ozbrojené konflikty, ale máme tady kyberprostor, kde prostě dochází taky ke konfliktům a my to potřebujeme na sebe nějakým způsobem napasovat. Takže to je poměrně jako velká výzva, hlavně pro právníky teda, který tím pádem musí mít jak technickou znalost, aby pochopili, co se vlastně vůbec děje, ale zároveň musí být schopný aplikovat to mezinárodní a v některých případech i národní právo právě na ty konkrétní události. Pak je tam ta komunikační část k tomu. Můžu ještě ano? Nějaký příklad k tomu jako konkrétní, co třeba ještě není jako akt jako válečný, agrese. A co je jako... No, kdybych to tady řekl, tak tady nemusím v podstatě sedět, protože on to je předmětem mnoha disputací. No tak nějaký příkladem může být, když vám nějaký aktér, vy nemusíte vědět vůbec, jestli to je stát, což už samo o sobě je problém s atribucí a potom proti komu případně postupovat, ale když vám útočí například na ten systém na doplňování leteckého paliva na té vojenské základně. Vy než vyhodnotíte, jestli to je nehoda, jestli to je nějaký jestli to je schválnost, případně než vyhodnotíte, kdo za tím stojí, musíte potom samozřejmě vyhodnotit taky to, zda se jedná už o takový zásah do vašich vnitřních záležitostí, že to překročí prostě tu míru únosnosti podle mezinárodního práva a zda můžete konat. Pak tam máte samozřejmě velkou škálu aktivit,
můžete toho útočníka samozřejmě po technické stránce třeba pokusit se odrazit, odříznout a podobně, ale na té netechnické stránce to se už potom týká diplomacie, nějakých, řekněme, protikroků nebo například nasazení nějakých konvenčních protiopatření, kdy se budete snažit v nějakým hodně vyskalovaným případě zasáhnout konvenčníma zbraníma tu infrastrukturu, která na vás třeba útočí. Jo. A tam musíte si být ale naprosto pevně jistý v kramflecích, že opravdu tohleto si můžete dovolit. V tom konvenčním právu, no v tom konvenčním světě máte celkem jasně definovaný, jaký jsou přípustné cíle vojenských operací. To v kyberprostoru úplně není. Když na vás útočí prostě infrastruktura, kterou někdo převzal v nemocnici, tak nemocnice je de jure prostě prostor, na který vy nesmíte zaútočit. No ale v kyberprostoru, než vůbec zjistíte, že to třeba je z té nemocnice, tak se samozřejmě stane mezi tím spousta jiných věcí a vy to právo prostě musíte být schopný nějakým způsobem na to aplikovat. Tak to je jeden z těch příkladů. Co se týče té komunikační části, tak dneska kromě toho technického a právního řešení incidentu, součástí řešení kybernetické krize je samozřejmě i schopnost komunikovat, co se děje vůči veřejnosti a vůči vašemu vlastnímu vedení, aby bylo schopný přijímat nějaké rozhodnutí a podobně. Dost často už, jak jste se asi sami všimli v posledních letech, tak součástí různých kybernetických kampaní jsou i různé dezinformace a jako fake kampaně a podobné věci. No a z toho titulu mít mediální komunikační strategii jakoby státního aktéra je naprosto nezbytný, abyste věděli, komu máte co komunikovat, za jakých okolností. Tohle se taky v tom cvičení boduje poměrně drsně, bych řekl. No a pak je tam ta další část, která byla tenhle rok nová, v tom smyslu, že běžela kontinuálně. Minulý rok byla úplně poprvý a běžela o týden později, a to je takzvaná strategická část, která v podstatě simuluje ten vrcholný rozhodovací orgán v rámci toho státního celku, v tomhle případě Berlie/Česká republika, kde my jsme simulovali rozhodování na úrovni ministrů Bezpečnostní rady státu, kdy jsme dostávali informace po své vlastní linii, v takové apce, kterou oni napsali, chodili nám takzvané injekty a my jsme na to museli reagovat. A byly to věci od právně mediálních věcí až po strategické rozhodování, můžeme zasáhnout, pobíhají vám tady různí agenti, kteří dělají nějakou neplechu, jak byste na to reagovali. A tam v podstatě se snaží propojit právě ten technický svět a ten netechnický strategický rozhodovací, kdy existuje spousta cvičení v podstatě na oboje, ale je hrozně málo častý, aby to bylo propojené. Přitom to je naprosto nezbytný. Vy můžete mít špičkový technický kapacity, které vám jsou schopný ten incident vyřešit, ale pokud skončíte u toho technického řešení, tak to není úplně dobrý, protože to může být součást nějaký větší kampaně. Musíte o tom informovat své představitele, aby ti třeba mohli to dát do nějakého kontextu. No a tady právě to strategické cvičení, co běželo komplementárně k tomu, je po té časové linii. Což mimochodem je strašně složitý, protože to technický je časově lineární, když to strategický není lineární, protože tam potřebujete nasimulovat události zhuštěně a zároveň to ale mít propojený s tím technickým, což opravdu není legrace. Takže tady klobouček organizátorům, že se jim to relativně podařilo. Nějaký příklad toho třeba, co se tam dělo jako tam toku? Jako, to strategicky mě zajímalo, ale právě člověk si nedokáže představit, jak konkrétně, reálně tam byly ty typy útoku, tak možná jako ty. V podstatě ty útoky, ten červený tým má také nějaké objektiv během celého toho cvičení, který se snaží dosáhnout. Většinou to nějakým způsobem eskaluje, to znamená, začíná to defacementama s nějakým... Čím? Defacement v podstatě nahrazení obsahu webové stránky nějakým textem. S většinou se politicky motivovaným, nebo ta skupina se na sebe snaží upozornit, až nebo přes nějaké jednoduché třeba aplikační DDoS útoky, až to pokračuje, protože se nám snažili třeba právě vyhodit do vzduchu ten systém, který ovládal tankování letadel. To znamená, byl tam nějaký průmyslový počítač, který to řídil, který když hackli, tak ho mohli nastavit tak, aby třeba pouštěl to palivo, když tam žádné letadlo nebylo, a to potom to chytlo a mohlo to vyletět do vzduchu. A zase tady na tohle, ve chvíli, kdy už se, i když se to třeba stane, děláme nějakou analýzu, součástí byl třeba i forenzní scénář, kde jsme se snažili právě o zjištění atribuci toho jako konkrétnímu člověkovi nebo konkrétnímu státu, tak když už se tohle zjistí, tak potom na to navazuje právě ten strategický track, kde někdo už musí vyhodnotit, jestli ta míra jistoty je dostatečná, jestli to může víc k nějakým dalším akcím. Například nasazení nějakých konvenčních sil, nebo zapojení
řekněme. Jeden z příkladů byl právě po jednom z těch útoků, které proběhly, jakým způsobem se zbavit například sítě nepřátelských agentů působících na našem území toho státu Berilia a podněcování, řekněme, občanských nepokojů. A my musíme rozhodnout na té strategické úrovni, jakým způsobem se s tím budeme potýkat. Budeme nasazovat nějaké zpravodajské prostředky, za úkolem zpravodajské služby budeme to řešit skrze policii toho daného státu, necháme to úplně být. Tam se v podstatě simulují jak, řekněme, strategické rozhodnutí z hlediska věcnosti, tak i politický. A ten stát v podstatě si tohleto musí osvojit, už až přijde nějaká krize, tak bude poměrně pozdě se tomhle učit. Mm-hmm. A ještě jenom, abych si trošku ujasnil, jak to probíhalo. Tak vy jste dostali třeba ty dva dny dopředu, abyste si osahli infrastrukturu, takže technici, věřím, že měli plný ruce práce. Ano. Na té právní úrovni dá se vůbec jako připravit, nebo jsou to všechno jako operativní věci, které se řeší ve chvíli, kdy nastanou? Jako... Vy se můžete připravit akorát bližším nastudováním různých konceptů mezinárodního práva nebo mezinárodního práva jako takového, ale ten scénář jako takový vám není známý dopředu. Takže prostě co přijde, tak na to musíte reagovat a musí to být nejen teda věcně správně, ale taky rychle, protože se hodnotí to, jestli stíháte následovat ten scénář. Jo. A právě tam bylo hrozně zajímavé to cvičení z naší strany, tam se to účastnilo víc organizací nebo entit. Takže jsme tam měli, asi dostane Radim, kdo byl za tu technickou část, a v té technické části jsme měli třeba víc typů, jako víc právníků z různých organizací, a protože jsme tam řešili právě národní, řekněme právní rámec, řešili jsme tam ale i to mezinárodní právo z hlediska vojenství, ale třeba i národní právo, jestli můžeme použít policii na tady ten konkrétní úkon. Jo. Protože tam v tom zadání sice hrajete v nějakém scénáři, který máte předdefinovaný, který běží, ale musíte se chovat podle své vlastní národní legislativy, což v podstatě pomáhá tomu státu se nějakým způsobem popasovat s tím, co má k dispozici a jak by reagoval v tom jeho konkrétním případě. Takže v podstatě i trošku nerovný podmínky, protože každý stát je v tom jinak daleko. Přesně to tak. Ještě zajímala jedna věc. Znamená, tam bylo 30 států nebo něco takového? 20 států, jeden ten červený tým a ten útočil vždycky stejným způsobem se stejným scénářem na všechny ty jednotlivé státy a každý ten stát teda reagoval po svém jinak. Jo. Takže oni vlastně zvládli útočit ten, na všechny servery, na všechno. I ten červený tým je v podstatě nějakým způsobem, to má rozdělovaný, že někteří se zaměřují na klientské útoky, někteří na síťovou vrstvu a atd. Takže i tam to mají rozdělené. A ještě abych si ujasnil tu vazbu na tu strategickou část. Ta běžela jakoby vedle a jenom byla s vámi propojená, takže se jednalo o jiný tým, nebo to byla část vašeho týmu, která si hrála na ty ministry, kteří dělají jako nějaké exekutivní rozhodnutí? No, ty lidi, co tam byli na tom strategickém treku, tak patří do toho Národního centra kybernetické bezpečnosti, plus jsme tam měli ještě zástupce z jedné zpravodajské služby, ale přímá propojenost tam nebyla, že součástí té simulace byla i to, že v reálném světě ten ministr nemá přímý kontakt s CERT-týmem, prostě nemá. Mm-hmm. Tam mezi tím je ta operační úroveň, která v tomto případě byla simulovaná člověkem, který v podstatě překlápěl ty informace mezi tady těma dvoma segmentama. Jo, a to první místo potom patří té vaší části, nebo to bylo hodnocení jako celek a jednička jsme byli i v té strategické části? Letos, nebo takhle, v podstatě ten hybridní koncept, jak už tady padlo, no je to strašně komplikované i třeba z toho důvodu, že pokud nám se podaří ubránit a nevybuchne nám třeba ta část, to tankování letadla, tak potom se strašně jako těžce se to propojuje s tím právním, kteří třeba odpovídají potom na něco hypotetického. Bylo to ze strany vlastně těch organizátorů první takový pokus o to propojení a ta strategická část letos hodnocená jakoby nebyla, nicméně ta mediální a právní, tak ta je byla jako kompletní součástí toho technického cvičení a ta hodnocená byla. Já bych to zkrátil, abych prostě řekl, že hlavní gro těch ostruh za to vítězství jde za tím technickou částí. Tak bych to zkrátil prostě, Radim je hrozně skromný v tomhle ohledu. V té strategické jsme byli hodnocený jako velmi dobře, ale jak říkala Radim, nebylo to bodovaný. A v té mediálně právní, tak to je součást bodování toho technického. Tam jsme dopadli taky velmi dobře, ale opravdu to gro těch zásluh běží za tou technickou částí, což je princip toho cvičení. Je to technické cvičení. Takže. No a teď dá se popsat ty dva dny něco jako příběh, jaký tam byl teda sled těch... Takže teď my jsme jako vybírali některé věci z toho, co tam bylo. Dá se to odvyprávět jako nějaký příběh toho, co se na vás chystalo a čemu jste zabránili a třeba čím? Takhle, to je to
Jako jednoduchý příběh se to asi říct nedá. V podstatě my jsme pro nás to začalo tím, že jsme poskladali ten tým. V podstatě v tom týmu měli jsme těch 36 lidí, 2/3 z toho byly přibližně z Národního centra kybernetické bezpečnosti, potom jsme tam měli právě zástupce CESnetu, Masarykovy univerzity, CIRT.cz, vlastně národního týmu, měli jsme tam zástupce z armády a z vojenského zpravodajství. Tady tyhle lidi jsme si rozdělili do jakoby jednotlivých podtýmů. Byl tam tým, který se zaměřoval na bezpečnost Windows. Další tým, který se zaměřoval na bezpečnost Linuxových systémů. Síťový monitoring, nastavování firewallu, síťová analýza. Potom tam byl tým, který se zaměřoval jenom na bezpečnost průmyslových systémů. Další tým, který se zaměřoval jenom na bezpečnost toho ovládání dronů. Poslední tým ještě byl na forenzní analýzu, kteří dostali opravdu takový v podstatě skoro policejní případ a který prostě vyšetřovali a snažili se zjistit, co přesně se stalo. Dostali jsme přístup do té infrastruktury, každý ten tým si vzal ty stroje, za které byl zodpovědný, začali analyzovat, začali se ti lidi bavit, jak by se tam někdo mohl dostat, jak má být nastavený firewall, co všechno budeme logovat, jaký nástroje budeme používat. Tohle si v podstatě všechno připravili, domluvili jsme si nějakou strategii, jak to budeme dělat. Začalo samotné cvičení, začalo se toho dělat strašně moc, nicméně každý věděl, díky tomu, že už jsme to měli připravený, tak každý věděl plus minus, co má dělat. A po půl hodině začaly nějaké ty útoky. Měli jsme samozřejmě, nebyli jsme 100% úspěšní v celé té obraně, to znamená, měli jsme tam některé úspěšné útoky, to znamená, ve chvíli, kdy se něco stalo, začali jsme to analyzovat, jak se tam ti útočníci v podstatě dostali, jestli tam zůstala nějaká zranitelnost, na kterou jsme nepřišli. Byli tam třeba uživatelé, v podstatě, kteří byli simulovaní organizátory, kteří pracovali v té infrastruktuře. To znamená, že pokud my jsme jim tam něco zařízli, oni najednou nemohli dělat nějakou svoji práci, tak nám začali psát a vytvářet prostě tikety, kterými jsme museli řešit, aby ta práce na té základně prostě prokračovala standardním způsobem. Jinak takže by bylo jednoduchý vyhrát tím, že to bylo spojíčem. Přesně tak. Takže měli jsme tam monitorování, měli jsme seznam služeb, které musí běžet, měli jsme je nějakým způsobem monitorovaný, to znamená, když nám něco přestalo běžet, začali jsme zjišťovat, co se děje. Během celé té doby jsme měli full packet capture, to znamená, několik lidí procházelo tím síťovým provozem, snažili se tam najít v podstatě ty útoky, kam to jde, po případě, že je tam něco nestandardního. Takhle to pokračovalo. Jak Dan zmiňoval tu mediální část, tak součástí toho cvičení je třeba fiktivní mediální portál, kde se neustále objevují v podstatě novinky z té fiktivní země, to znamená těch základen tam bylo víc, tam byly právě ty další týmy, to znamená třeba se objevila novinka, že tady vybuchlo právě třeba to doplňování toho paliva, nebo přestala jít elektřina a ta základna přestala jakoby celá fungovat. Někdo nám začal volat, aby jsme se vyjádřili, jestli ta část, za kterou jsme zodpovědní, jestli tam může nastat něco podobného, jak jsme na to připraveni, co jsme udělali pro to, abychom se ubránili. Takže a takhle v podstatě to procházelo těma dvouma dnama. Na konci prvního dne jsme dostali zase nějakou zpětnou vazbu od organizátorů a ti třeba zmínili, že my jsme tam měli 3 firewally, každý od jiného výrobce a organizátoři nám zmínili, že ten červený tým je úspěšný v podstatě v přístupu u některých týmů právě na firewally, to znamená přes noc se
x lidí, kteří byli právě v tom síťovém týmu, tak začali řešit, jak je to možné, pokud jsme jedním z těch týmů, co všechno se dá připravit a v podstatě do brzkých ranních hodin připravovali, co udělají ten druhý den, první jakoby, s tím firewallem, jak se je pokusí dostavit, pokud by tam náhodou byli, popřípadě jak zjistit, jestli tam opravdu ti útočníci jsou. Takže byl to takhle stupňující se jako práce pod tlakem. No, jenom tady bych dodal s dovolením, že může se to možná divákům zdát, že dva dny je málo, ale je to tak strašně napichovaný aktivitou akcí. Jenom pro představu, jako to cvičení se organizuje rok, jako velmi intenzivně, a jenom počet organizátorů je přes 220 lidí, kteří prostě připravují to cvičení po té technické, právní, mediální stránce. Opravdu to je vymyšlený a promyšlený do posledního detailu, aby to na sebe navazovalo a dávalo to opravdu smysl, bo to co nejrealističtější. Hmm. Jaký útoky na vás byly úspěšný? Dozvěděli jste se to o tom? Jo, je tam samozřejmě i potom zpětná vazba, tak my jsme, jako dařilo se nám ve všech těch budovaných částech poměrně dobře. Víme, že třeba ve Windowsech, protože tam bylo tam asi 40-50 koncových stanic plus Windows servery a td. A tam jako pokoušeli nasazovali jsme nějaké nástroje pro sběr event logů a další věci, abychom je mohli centrálně vyhodnocovat a další věci, co se nám třeba nepodařilo to dát úplně na všechny stroje. A potom jsme měli nějaké problémy, že jsme třeba, dostal se nám tam nějaký malware a potřebovali jsme to řešit. Začali si stěžovat právě ti uživatelé, kteří tam měli pracovat a nemohli. V požadavcích třeba bylo, že ti uživatelé potřebují mít funkční flash nebo Java a byly tam jakoby další různé vektory útoku, co bylo potřeba řešit. No, takže byla třeba jedna část, kde určitě, na kterou se budeme třeba příští rok nějakým způsobem soustředit a zkusíme zase ještě to posunout zase o kousek dál. A říkali jste teda, že tam byly drony, tak co jste ubránili drony? Jo. Elektrárnu jste taky? V podstatě, co se týče SCADA systém, těch průmyslových řídících systémů, tak je to oblast, které se jako CERT nějakým způsobem hlouběji věnujeme. Řekl bych, že ve srovnání s těmi dalšími státy poměrně intenzivně a už loni třeba to byl součástí scénáře právě ta průmyslová část a přestože loni jsme skončili někde na pátém místě, tak třeba v té průmyslové části jsme byli nejlepší mezi těmi státy, to znamená i tentokrát tam jsme si vedli velice dobře a podařilo se nám to ubránit. Může možná teď přejít k fotkám, které z toho cvičení jsou, že byste nám to trošku okomentovali. Ta galerie je pěkná, ale některé fotky potřebují skutečně vysvětlení. Tak jestli bychom mohli společně kouknout na fotky, ta první, to vypadá jak z nějaký elektrárny plný krabiček. Já se přiznám, že jsem vůbec nevěděl, která by je. Tak, tady v tomhle případě vlastně každá ta krabička je průmyslový počítač, který se, každá patřila tomu jednomu týmu, a byl to ten systém, který ovládal právě to tankování těch letadel. Znamená, on má to analogové digitální vstupy, ovládá to opravdu tu mechanickou část, kde se otevře nějaký přívod toho paliva, začne to proudit do té nádrže toho letadla. Je to připojené i k síti, zase na to, aby se to dalo nějakým způsobem ovládat, aby se to dalo nějakým způsobem monitorovat. Znamená, tady je to zařízení od Siemensu a je to něco, co se jakoby není to nic připravené jenom pro to cvičení, ale je to prostě něco, co se normálně používá. Je to běžně používaný na trhu. Na další fotce vidíme právě jedno to zařízení, které jako tak hezky vybuchuje, nebo ještě ta prskavka. Měli to v podstatě organizátoři připravené i do toho reálného světa, to znamená, pokud se tomu červenému týmu povedlo to zařízení dostat do nějakého nebezpečného stavu, kdy došlo k výbuchu toho zařízení, toho tanku,
na to palivo, tak v podstatě to mělo i tady tento efekt. Ale pěkně. Předpokládám, jste viděli, jako když jste normálně, nebo tam, ne, to je... To byla jako jedna velká hala, nebo to byly různé místnosti? Tohle jsou fotky v podstatě z toho místa, kde se to cvičení organizovalo, kde byli organizátoři a ti útočníci. My jsme byli, nebo všechny ty modré týmy byly normálně ve svých vlastních prostorách v daném státu. My jsme byli v Brně. Doma. Přesně tak. To byli v Brně. Přesně tak. Takže tohle jsme neviděli, to viděli organizátoři. Takže to nebyli na jedné hromadě všichni, všech tisíc lidí, nebo kolik vás tam bylo. Aha. Tak tohle je v podstatě systém, který se používal na řízení právě rozvodu té elektrické energie v rámci té letecké základny. Je to systém od Siemensu, který se běžně používá prostě v elektrických rozvodnách. A je to velice složitý systém. My jsme jenom v rámci toho cvičení, kdy už to bylo nějakým způsobem upravené, jsme dostali 100-stránkový manuál, jenom aby jsme se naučili, jak ten systém alespoň trochu funguje, a potom jsme si museli dělat vlastní analýzu, aby jsme zjišťovali, jak to funguje na pozadí, aby jsme nevěděli jenom, jak funguje ta vizuál, jako to bujíčko, ale aby jsme pochopili přesně, jak to funguje na backendu. Měli tam na vás nachystané nějaké jako zero day, se kterým se těžko jako... Měli tam samozřejmě nachystáno spoustu zranitelností a spoustu jakoby... Ten červený tým vždycky má nějaký cíl, ale má samozřejmě připravených spoustu cest, jak se k tomu cíli dostat a co všechno může použít. A to byly jako reální chyby, nebo tam zanášeli schválně do toho systému? Jako... Ty systémy jsou připravovány v podstatě tím červeným týmem. Jo, to znamená, jak jsem říkal na začátku, všechno, co může být špatně, pravděpodobně někde špatně je. A jakoby je to fakt od těch očividných věcí, že tam je někde naplánovaná úloha, která spouští malware, až po to, že tam mají připravenou vlastní upravenou SSH binárku, která má hardkodované heslo, který prostě můžou použít a připojit se třeba na firewall. A musíte už kontrolovat hashe všech souborů, všech binárek v systému a zjišťovat, jestli třeba to někdo neupravoval, nejsou tam nějaké další rootkity a tak. To znamená, že oni zkouší samozřejmě ze začátku ne tak složité věci, ale pokud ten tým, není to tak, že bychom něco opravili a potom si řekli, tak teďka to máme super bezpečný, ale opravdu člověk musí jít tak do hloubky, jak mu ten čas, v podstatě, který na to má, umožní. Let, který tým v podstatě dojel na to, že to nevnímali takhle do hloubky, jak říká Radim, ale že zjistili, že tam mají nějaký průnik, tak se o ten průnik postarali a nenapadlo, že by tam prostě neřešili nějaký další vektory toho útoku a tím pádem přicházely obody, což na rozdíl od tohle přístupu kluci od Radima prostě šli a ořezávali, snažili se prostě pochopit to v tom celku, a to, že přišli na jeden průnik nebo na jeden vektor a zamázli ho, neznamenalo, že dali ruce pryč a řekli, máme zabezpečeno, a naopak jako furt také cirkulovali kolem dokola, no, což potom vedlo k tomu zisku těch bodů. No. Tak můžeme k další fotce. Tak, tohle je v podstatě zase aplikace, která se používá na řízení dronů. Je to zase v podstatě reálný simulátor, který se používá při výcviku pilotů těch reálných dronů. Není to něco, co by bylo připraveno jenom pro to cvičení. A tady je v podstatě plánování mise, zase každá obrazovka patří jednomu týmu, je tam ta mise, kterou má ten dron naplánovanou, a dá se tam potom přijít na to, že třeba ten dron najednou letí na špatné souřadnice, dělá něco, co by neměl, a to pravděpodobně indikuje, že do té komunikace vlastně mezi tou aplikací a tím dronem někdo zasáhl. A v kontextu té hry, ty drony tam dělaly co? To jako bylo na tom letišti probíhalo nějaké cvičení? Nebo to byl armádní letiště? Bylo to armádní letiště a probíhaly tam jakoby klasické mise v rámci obrany toho státu a hlídání vzdušného prostoru a další věci. To bylo napojené na tu další, řekněme, strategickou část právě tím, že tam se třeba vyhodnocovali po té právní stránce,
ten stát, který stál proti Berylii, je takzvaná Crimsonia, tak se snažil v podstatě pohrát si s dohledem nad letovým, no, snažil se pohrát s řízením letového provozu a s dohledem v podstatě nad oblohou. A to se muselo vyhodnotit, zda to je teda jako dostatečný zásah do suverenity státu, že se mu někdo hrabe v jeho výsostném území vzdušném. Na druhou stranu tam potom vedlo i k tomu, že docházelo k nějakému sestřelování a podobně. A tam my jsme museli právě vyhodnocovat, máme dostatek informací, ty informace jsou validní, nejsou validní, můžeme s tím pracovat, můžeme se na ně vůbec spolehnout, není to pouze jenom nějaká podsunutá informace, když se nám někdo dostal do systému. A ty drony tam právě hrály i tu technickou roli, jako to ovládání, zda někdo převzal kontrolu nebo nepřevzal kontrolu, byly využívány právě pro získání těch informací, což se potom propagovalo dál. Že když ten dron byl převzatý, tak úplně nemůžeme věřit těm informacím, který nám poskytuje třeba. Já ještě bych doplnil, že v podstatě zase v rámci toho scénáře vy dostanete k té vlastní zemi kompletní informace o ekonomice, umístění a v rámci té Berylie právě ty výzkum v rámci těch dronů a v podstatě těch pokročilých technologií patřilo to k vlastně první místo v rámci té ekonomie a vývozu, to znamená, že zaměřovali se i na, jakoby v rámci té základny probíhal i vývoj těch dronů, testování a další věci. V podstatě dostanete celou legendu k té zemi, včetně obyvatelstva, HDP, geograficko-ekonomických ukazatelů a podobně. A vám teda drony nehackly? Ne. Další obrazovka je právě asi screen z toho, že někomu to přesně tak, tady už vidí v podstatě ten operátor, že ten dron letí někam, kam by neměl a měli by na to začít reagovat. A je to právě potom může přijít ta fáze, kdy se fakt přetahují od toho drona. V podstatě ten útočník tam má třeba, je tam schopný posílat příkazy nějakým jiným kanálem. Ten dron měl třeba zranitelnost a teďka se ten obranný tým v podstatě s tím útočníkem se od toho drona začnou přetahovat, hledat způsoby, jak toho druhého od tamma dostat, rychle zabezpečit třeba tu zranitelnost a to. Takže ten dron byl maličký systém, ke kterému jste měli na dálku přístup. A vlastně se používala se v podstatě tady ta aplikace, ale zase jsme se o tom tam probíhala, mohli jsme se dívat přímo už i na tu komunikaci, která v podstatě odcházela nejenom na to, zase na to webové prostředí. Mm-hmm. A tohle to teda reprezentovalo takový ty armádní drony, ne takový ty drony, co dneska si... Jo. Je to tím, že tam probíhal v podstatě ten výzkum těch dronů, tak tam byly tam různé typy, některé byly jakoby opravdu armádní, třeba s nějakýma střelama, až po klasické drony, které se třeba používaly pro hlídání perimetru. Jo. Tohle další fotka. Tak, tady na té fotce si můžete všimnout vlastně v té vrchní části, jedná se o infrastrukturu toho té naší sítě, byly tam 3 firewally, bylo tam několik segmentů, jak jsem říkal, 130 virtualizovaných strojů. Tak, tady už je samotné budování. Nahoře je v podstatě těch 20 týmů, kterých se účastnilo, a potom tam byly různé kategorie, které se budovaly. Budovala se dostupnost služeb. To znamená, my jsme měli jasně dané, vydefinované služby, co na kterém stroji musí běžet, co k čemu se používá. To bylo automaticky kontrolováno, vlastně propustnost mezi jednotlivými segmenty, do DMZky muselo být vidět z internetu a atd. Kontrolovalo se to, pokud to bylo dostupné, kladné body, pokud to nebylo dostupné, záporné body. Další věc byly útoky. Za každý úspěšný útok, vlastně, který se těm útočníkům povedl, se dostávalo vlastně negativní skóre. Další věcí jsou ti uživatelé, kteří byli v té infrastruktuře, kterým jsme se museli také věnovat, to znamená, pokud jim něco přestalo fungovat, oni si nám stěžovali, my jsme to museli rychle upravit. V podstatě za každých 15 minut, kdy bylo něco pokaženého a nám se to nepodařilo upravit, se už automaticky zase strhávaly body.
A potom tam je reporting, tam byly dvě části. Jedna věc je, že jsme se snažili identifikovat IP adresy a domény, které používali útočníci, a to byl v podstatě thread reporting. Další věc byl situační reporting. Tam jsme vyhodnocovali tu aktuální situaci, jaké útoky jsme byli schopni zablokovat, jaké jsme objevili, v podstatě podklady pro tu bezpečnostní radu státu, která na základě toho bude nějakým způsobem rozhodovat. Další část tam byla, ještě tam bylo jako různé speciální skóre za sdílení informací, za to, že se člověku něco hodně povedlo, a naopak, pokud se nám třeba nějaký ten stroj podařilo tak hrozně zničit, že už jsme nebyli schopni to prostě vůbec upravit, tak byla možnost vlastně ten stroj revertovat do nějakého toho úplně iniciálního nastavení, a za to se zase strhávalo jako docela výrazně dost bodů. Tady pohled teda do nějaký kanceláře, tam jsem původně myslel, že to je ten útočící tým. Tak, útočící tým by měl červená trička a ti se nefotí, protože opravdu může jít o lidi, prostě, kteří dělají active defense, a obecně platí, že tady tito lidi se nefotí a určitě se nezveřejňují. Ty fotky, tohle je v podstatě bílý tým, to znamená ti organizátoři toho cvičení, kteří dělají koordinaci a hlídají, že všechno probíhá tak, jak má. Tak tohle je v podstatě tým právníků, kteří vyhodnocují nějaký právě ten legal inject, na který získali odpovědi od těch jednotlivých týmů a rozdělují body. Jo, takže to škrtání těch čísliček, to je rozdělování bodů. Jsou odepsaný týmy. A to myslím, že je poslední teda screen z toho, co mě zajímalo. Ještě k těm scénářům, ty byly skutečně jako úplně stejný, nebo se adaptovaly na to, jaký akce jste prováděli vy, třeba co se týče nějaké komunikace po sociálních sítích a tak dále, že by jako to obecenstvo reagovalo na to, co vlastně ten tam provádíte. Ten dynamicky rozvíjící se scénář tam nebyl, oni se to snaží, toho strategického tracku nějakým způsobem reagovali na to, co my jsme jim řekli. Nicméně ten scénář je poměrně předefinovaný, on to je strašně složitý. Představte si, že máte 20 týmů a každému by se ten scénář dynamicky jako vyvíjel a různě větvil. Jo. A těch možností a pak to porovnat a vůbec to vyhodnocovat, to je strašně těžký. Nicméně je to cesta, kterou bychom se chtěli ubírat u nás na národní úrovni v některých těch cvičeních, ne úplně těch technických, ale u těch strategických, kdy se může stát, pokud to je špatně naplánovaný ten scénář, že oni, ti cvičící nebo ti účastníci nějak rozhodnou a vy jim v dalším injektu dáte nějaký úkol, který je úplně prostě mimo mísu, protože oni by se k tomu úkolu, nebo ani by se to v reálu nestalo, protože oni přijali nějaké opatření už předtím, jo. Nicméně ty dynamicky se rozvíjící scénáře jsou nesmírně nároční na plánování a přípravu, že v podstatě vy musíte mít takovou fantazii, abyste anticipovali všechno, co může napadnout ty cvičící. Což v případě, že tady máte, minulý rok jsme tady měli tabletopový netechnický cvičení, jsme tady 60 cvičících, jo. Takže musíte anticipovat veškerý možný vektory uvažování 60 lidí, kteří jsou právníci, akademici, soukromý sektor, vládní sektor, zpravodajci, vojáci a tak. A to už vyžaduje opravdu nějakou intelektuální kapacitu a hlavně čas, no. Jo. A ten inject, teda to je v podstatě nějaká nová informace, nějaký vstup. Nějaký úkol. Nějaký úkol. U té technické části, jakoby tam ten třeba červený tým musí hodně reagovat na to, co my děláme. Jo. To znamená, že typicky, když třeba nasadíme nějaký antivirus prostě na ty klientské počítače, ten je schopný detekovat třeba to, co měli připravené, tak musí přijít, v podstatě musí být schopní to nějakým způsobem obfuskovat, vyzkouší si, že ten antivirus, který my máme, tak tím to projde a třeba zkusí ten útok znovu. Takže tam oni dopředu také neví, co všechno za technologie a za aplikace pro tu obranu my použijeme. Máme nějaké věci napsané, které máme sami, některé věci máme jakoby klasické nástroje, ale na to musí prostě hodně rychle reagovat. Jaké byly vlastně ty rozdíly? Jo? Už na začátku jste zmínili, že tam byly rozdíly v počtech lidí.
Mm-hmm. A druhá věc je i jakoby v té technické připravenosti. Já dokážu si představit, že Spojené státy si možná mají softwarové vybavení jako možná na dražší úrovni, když to tak řeknu. Bylo to znát při těch jako cvičeních, že třeba dokázali líp analyzovat logy a měli rychlejší? Jakoby tady v tomhle případě ty věci nestojí na těch nástrojích. Není nástroj, který bychom tam nasadili a v podstatě mohli si sednout se založenýma rukama a říct, že to máme hotové. Jakoby to hlavní je, většina toho se dá zvládnout prostě s open sourcem a když se budeme bavit o té analýze třeba toho síťového provozu, tak budeme mít moh a budeme se prohrabovat tím provozem, ale musí tam sedět ten člověk, který je schopný tady tohle udělat, který tomu rozumí a který to tam najde. To žádný nástroj za ně neudělá. Jasně. Mě by ještě zajímalo, jako věd, protože to trošku jako posunout se dál, jak moc se tohle cvičení jako liší od vaší běžné práce? Mně na tomhle přijde super to, že většina těch věcí, co třeba vy děláte, možná jsou jako tajný a tady se o tom může dobře jako mluvit, o tom, co tam probíhalo. Jak moc se to jako blíží k tomu, co děláte? Děláte tohle, když to jako řeknu? Ne tak intenzivně samozřejmě. Jakoby tady v tomhle případě ten scénář je dohnaný na úroveň toho, že se to přelije třeba v nějaký konflikt mezi dvouma státama. Víme, že ty útoky probíhají a chceme tomu zabránit. V tom, co my děláme standardně, tak snažíme se předcházet těm útokům, to je jasné, to tady v tomhle úplně moc není. Snažíme se ty útoky detekovat, což bývá jakoby ta nejsložitější část, zjistit vůbec teda, že ten útok proběhl a potom nějakou následnou analýzu. Tam třeba se to hodně blíží právě té forenzní části, že víme teda, že už se stal incident, pozbíráme si všechny logy, uděláme si image disku, uděláme si image ramky a začneme prostě skládat, co se opravdu tam stalo, k čemu došlo a to byla jakoby tady ten scénář, o kterém jsme se bavili, tak k tomu byla opravdu i ta forenzní část, kde se přesně tady tohle dělalo. Tam byl tam nějaký příběh s tím agentem, zaměstnancem? Byl tam v podstatě ten příběh, že došlo k fyzicky někdo přišel na tu základnu, použil přihlašovací údaje jednoho ze zaměstnanců, byl schopen se dostat do systému a něco tam udělal. Takže my jsme potom dostali počítač toho člověka, jehož přihlašovací údaje byly použity a tam jsme se snažili analyzovat, s kým třeba komunikoval, jestli na ten počítač se někdo dostal. Pracovali jsme i s variantou, že třeba ty přihlašovací údaje mohl někomu poskytnout jako dobrovolně. To znamená, i jsme zjišťovali, jestli třeba on ty přihlašovací údaje nikomu neposlal a dělali jsme v podstatě kompletní analýzu toho, co se stalo. Tak jo, kluci, gratulujem k velkému úspěchu a já doufám, že se to zopakuje zase další rok. Možná mě napadá ještě otázka, kdyby se něco podobného odehrávalo v České republice, jestli vy konkrétně byste byli u toho, kdo budete držet ty styčené zástavy. určitě bychom to řešili a v podstatě já bych řekl, že Česká republika je jedním z těch států, kde ta bezpečnostní komunita funguje opravdu jako dobře. Je tady spousta dalších organizací, se kterými spolupracujeme, se kterými se potkáváme, známe, kdo v čem je dobrý, na koho se můžeme v čem obrátit. A v podstatě jsou to určitě i ti lidi, kteří se toho cvičení účastnili, ti lidi do toho investovali strašně moc vlastního času, kolikrát pracovali do ranních hodin, připravovali se a určitě bych jim chtěl strašně moc poděkovat, protože to byla jejich práce a jejich úspěch. Tak je taková pěkná tečka. Tak jo, ale díky, že jste přišli. Pro mě to bylo hrozně zajímavé tohle to slyšet a doufám, že se zase ještě někdy uvidíme a ještě bude teda další díl. Vás. Díky za pozvání. Tak jo.